Dobrý den, mé jméno je Jarda a společně s Honzou vás vítáme u další dílu pořadu Film Arena. Dobrý den, dneska se společně podíváme na rozbalení edic Alenky v říši divů. Tak, přesně tak. Alenka v říši divů u nás vychází ve třech verzích. První máme 2Dčkovou verzi. Alenka v říši divů se zrcadlem, Johnny Depp, jedna z ústředních postav, samozřejmě nesmí chybět na přední straně. Takže tak to vypadá 2Dčková verze. Poté tady máme kolekci obou filmů, jak prvního, tak druhého dílu. Tato kolekce vlastně vychází pouze 2D. Ano. A poté tady máme ještě 3Dčko. A tady to obsahuje 2D plus 3D verzi filmů, takže na rozdíl například od Shelf Ninja tady máme skutečně plnohodnotné dva disky. Což se podíváme, takže 2Dčková verze, modré pozadí, bílý potisk disku a 3Dčková verze, která vlastně kopíruje výřez z přední strany. Co se týče vlastně Alenky, pokud chcete vlastně si pořídit oba dva vlastně tyto díly, tak momentálně nebo vlastně už dlouhodobě nebo už ani nebude na stránkách Film Arena jiná možnost, než si pořídit kolekci tady dvou dílů, pokud samozřejmě vám chybí jenom dvojka, stačí si vybrat, jestli chcete 2D nebo i 3Dčkovou verzi filmu. Je to tak, Jardo. Tak, zase jsme se pokusili s Honzou tady vlastně předvést něco pro fandy MRA. Doufáme, že se nám, náš unboxing líbil a budeme se zase těšit někdy příště naslyšenou a omlouvám se za ty moje převrety. Nic se neděje, Jardo. Děkujeme všem za pozornost a mějte se hezky, naschledanou. Naslyšenou.